Tak už se mi to tady chýlí ke konci. Tenhle silnej ještě půjde a tadyhle pocať to vemem. V tom jsou ještě sušiny. Nechám tu stát ty modříny. Ty jsou hezký. Už se to zelená. Tak Pavel už je mi zase zaprdelí. Tady už to docela vyschlo, ale říkal cesty žádná sláva. Tady i dost větví. Jsou suchý, zelený, všechno dohromady. A teď nakládá pastelky. No, ten cinká. Tak, a já jdu pokračovat. Tak, aby to nebylo jenom ořezání, tak dneska se trochu zaměřím na brzdu. Měla by zabrzdit buď rukou, anebo setrvačností, nějakým kopancem o špičku. Na učňáku jsme to vždycky zkoušeli, že jsme ji pustili, teď nevím, ze 30 nebo ze 40 cm na špičku, to už si nepamatuju. Tak. A tahle tam i nebrzdí. Takže buď to budu mít vevnitř nějaký špinavý, nebo něco opotřebovaného. Zkoušel jsem to víckrát. Když mi hodně kopne, tak mi zabrzdí, nebo rukou to zabrzdí po každý. Ale z té vejšky by to mělo cvaknout. Může tam být perko ochozelý, někdy to můžou dělat i špatný silem bloky, ale spíš to bude něco v té brzdě. Jsem se ještě dovnitř tady do týpily nehrabal. Mám už jí dost let, tak musím se na to kouknout. Tak, takhle by to mělo fungovat. Když jsme to dělali na učňáku, tak tam jsme měli 266 a 162. Určitě si to pamatujete, měli ještě takhle hliníkové brzdy s malým kolečkem, který se dalo vlastně ta brzda doštelovat. Nebylo to špatný, moc jsme s tím nehejbali, ono to bylo z fabriky už docela dobře seřízený. Jinak byly takhle při práci mi brzdějí všecky dobře, akorát se mi stalo u 362, že tam se mi někdy i po zabrždění prostě ten řetěz protočil. Nevím, čím to bylo, jestli už jsem měl třeba ten špatný pásek nebo masnej od voleje mohlo být. Nedělalo mi to vždycky, takže to byla spíš taková nějaká masná prkotina.
mohou být možná trošku menší nedořez, ale dobrý. Tak, vláknina. No, to bude asi z tohohle porostu všechno natočení. Tadyhle mám ještě takový kolečko, tamhle pod ty, jak mi ležej, tak to tadyhle musím vybrat. Takže příště už snad z něčeho zajímavějšího. Tak tohle je takovej hodně mokrej kus, kudy musel Pavel jezdit. Tak teď to musí dát do pořádku. Ještě až to potom zavadne, tak to stejně bude muset asi přejet. Pěkná čvachtanice ještě. Říkal, že veme nějaký kousky ještě v lese.
takový ty horší. Tak ještě to veme asi zleva. No a tudyhle vlastně tahal to slabý. A jo, dobrý. No, už je to docela rovina. Tak, fajn.